No, on jde po špatný straně. Napiš mu, ať jde po té druhé straně. Ne, Lee je dobrý, devěčko je špatný. Ještě kůž asi. Damage. Tamhle. Já tady stojím v otevřeným poli, vole. To je jedno. Kdo? Bum! Padla. Hele, Lee! Kecáč. Bum! Na 612 metrů to asi netrefím, co? To bude hodně těžký to trefit pod těma kolejma. Ty, já to trefil. A nezabil jsem to. Co to má, ale to on má houfnici, to jsou rány, jak kdyby střelil artilerka, ty vole. Hele, B1. Škoda, jsou všichni na těch kolejích, to jsou retardovaný, nebo co? A tak ať přejedou aspoň ty koleje, vole. Ještě frustrující střed do těch vagónků. Já je přes to křovění nevidím, bo. Já jsem neviděl, proč to jedu. Počkej, tam se hejte, tam mrtvo. Hecer! Už jsem chtěl nadávat, ať se pohne, že jenom přes střílet. Je. Lí. Už mám tady problém. Koukám. Ale tak já jedu, prosím. Já vám přes tu vodu, ne? No jasně, buď ještě jsi pomalejší. Mrtvej. Ještě ten headset padnul, co tam zase. Nakonec mě dostal, ten M3 mě dostal. Ježíš, Artina! Ne. A když zaměřím, tak je to mrtvý. Oh. To ještě teďka byla sranda, hoši, já jsem musel jít, utekl mi dobytek. To není sranda. jsem to byl nahánět. No máš zdrhlý kundy, vole. Já teď se můžu střílet. Já taky ne. Super smart problém s tohle, opravdu. Kouko, víš, jaký to je problém? Tam mám, víš, jak tam mám dva tu nové byky, že? Pleme. Když ti někam utečou, rozumíš, vole, tu máš hned. Farmář hledá ženu, vole. Kolik nevíš, co nás připravili. Já mám vstup. To je jak když nikdo nikdy neviděl krávu, vole. Já jsem treklej, vole. Ty čo, kdo se ještě hraje? Já nemám braille, já jsem si musel skýt. Začali pálit oči. Bože. Ježiš, on jede na mě. No sundej ne, vole. Na čeho to máš? Říkám, on to hecera, vole. Pácky, ne? Já tě můžu sundat, on je špatně, ne? To je debil. Pěkný. Šampanská. Dobře ti tak, to mám za ty krávy, vole. Normálně. Ještě bytka. Amorek! Daleko se můžu vydat bez toho, abych se upotil. Já pláču, vole. Já už jsem myslel, že jsi udělal, vole, u toho teďka. Jsi tak smál. Ne. Dík. Takže kdybyste nevěděli, tak víš, masturbuje, tak se u toho směje. Ne, já masturbuju levou a to teď nemůžu. Ne? To jenom, když hrou Artina. No, víš, že to je Artina, byste si mohli dát. Potřebuješ, jo? No a počkej, a jak to skončilo teda? Utekl ti putek a? No tak se musel nahnat, že, se zaměstnancema. To bylo 8, že?
počkej, když trekl toho hetra, ať se utopí. Tak si to zvládnu. Až bude pod vodou. Ne. Víš, a on tě sundá, vole. Hovno mě sundá. Jak ho netrekneš, vole, jak se žasne, jo. Ježiši, kuda? Jak ale, jdi, on tam sekl. Borec. Jak ses vůbec dostal jako k těm krávám, vole? Když ti to napadlo najednou? Že? Mě to napadlo, otec to měl. Ježiš, to není dost hluboký na to, aby se utopil. Ještě napadlo, že nám sdělíš svoje příběhy s krávama, vole. Jo, tak víš jak to je. Já nemám krávy na mlíku, že? Nebo nemáme Ježiši krávy Kriste. Na mlíku. Ježiši Kriste, ježiši, já už co má. To je toho celou poky. Ne. Dobře ti tak, já jsem viděl stejně, že umře, já ti to přeji. To máš za ty krávy, vole. Dívejte. Jo. Ty dole. Vítku, na takhle ti voda. Na kapotu. Já ti reportnu, vole. Takhle ti voda na kapotu. Vypadá jak ponorka, vole, akorát bez toho. Akorát bez toho, vole, jak se jmenuje. Koukám, že u rodu brambor jste měli dobrou letos. Brambory nemáme, vole. Na brambory ti seru, vole.